Tísňová linka policie Praha, dobrý den, slyšíme se? Tady z 5. patra visí pán za jednu nohu hlavou dolů. Ještě jeď. Otevřete! Les výplň, to zmátím. Zkuste to. Tady už! Pojď, před! Vyštává! Neotvírej! Ty vole. Hele, nesmím otevřít okno! Kluci ke mně! Lano, já mám lano, dám mu. Připravte lano! Pojď sem! Neotvírej okno! Neotvírám. Chyť mě za ruce! Za ruce chytni! Dobrý. Máme jít. Drží! Máme jít, Pojď! Dobrý. Dejte na postoj! Máme jít, záda.